Na vůni svařeného vína a tradičních dobrot lákal adventní jarmark na historickém náměstí v Mikulově. Každoroční akce, která zpříjemňuje vánoční období, byla ovšem letos obohacena o jednu významnou událost. Začali jsme už někdy v dopoledních hodinách, máme tady krásné stánky, které tady budou dnes i zítra do 16 hodin a hlavně jsme začali slavnostně, protože se tady křtila nádherná nová publikace o Mikulovu, takže pan starosta Rostislav Košťál společně s autorkou Stanislavou Vrbkovou a také s Marí Leskovianovou, víceméně jako tři, nechci říct sudičky, ale dvě sudičky a jeden sudičák pokřtili tuto knihu, která je od dneška vlastně v prodeji. No a teď už je tady dětský program z mateřské školy a končit to bude potom v 15 hodin kapelou Mech. Tak dámy a pánové, nádherná publikace Mikulů ze života jednoho města je právě tímto okamžikem slavnostně pokřtěna, tak jako má se to hodně pocákat. Takže nešetřete, aby potom neřekli, že jsme to polili málo. Kniha s příznačným názvem Mikulov ze života jednoho města není klasickou obrazovou publikací. Její autoři si vymysleli takzvaný mozaikový formát, kdy má čtenář k dispozici krátké informační texty, ke kterým si případně dohledá další informace. Mikulov je v nové knize představen jako město historie, vína a kulturních tradic. Mikulov už si léta zvykl slavit ten předvánoční adventní čas, takže dalo by se říct, že i tato akce je tradiční. Samozřejmě dneska byla mírně netradiční, protože jsme křtili po 20 letech knihu, ale to setkávání v době adventu na náměstí, říkáme tomu Bílé Vánoce, tak už se stává tradicí. Kromě stánků s typicky vánočním zbožím k mikulovskému jarmarku také neodmyslitelně patří účast zdejších škol a dalších institucí. My jsme základní škola pro děti s určitými zdravotními problémy a s autismem. A jaké věci tady na stánečku najdeme? Tak máte tady věci ze dřeva, které vyrábí s panem učitelem děti z druhého stupně a jsou tady věci, které vyrábí děti z prvního stupně, to jsou jednodušší a jsou tady i děti věci, které vyrábí děti z rehabilitační třídy a to jsou teda úplně ty nejjednodušší. A ten výtěžek půjde na něco speciálního? Půjde na speciální, úplně speciální věc a to je, že naše děti nemůžou jezdit v hromadných prostředcích, takže v podstatě my jim zaplatíme dopravu třeba do planetária nebo na určité jiné, do zoologické zahrady, cokoliv. Co tady dneska nabízíte a na jaké účely půjde ten výtěžek? No účely, hlavně ten výtěžek jde pro děti, protože děti toto všechno jako vyráběly. Je to jejich volný čas, ve kterém právě vyrábějí tady tyto výrobky. Já se zeptám, jak vypadají Vánoce v dětském domově? Tak jak v každé rodině. Prostě je štědrý den, se nese v takovém znamení jako půstu, tak jako aby viděli to prasátko. No a štědrovečerní večeře je o salátě, o rybě a kdo nechce, tak může teda i samozřejmě něco jiného než rybu. Takže klasicky a čeká se na Ježíška na dárek po večeři. Tohle je stánek gymnázia střední odborné školy v Mikulově a nabízíme výrobky našich žáků, které dělají v rámci odborného výcviku a nebo na praxi. Účastníte se tady tohoto vánočního jarmarku každý rok? Ano, jsme tady pravidelně, dokonce i na toto místo. Máme takové, jakože už nás tady naši stálí zákazníci najdou. Kromě tradičního jarmarku nemohl chybět bohatý hudební a doprovodný program. Já mikulovským občanům přeji, aby zapomněli na veškerý zhon, aby skutečně oddychli, aby vysadili, potěšili se svýma nejbližšíma a se jim splní všechno, co potřebují a samozřejmě šťastně vstoupí do toho nového roku a se jim daří po celý nový rok.